Sdílím rád, a je to na mé timeli neznát, sdílím rád každý alternativní fakt, častokrát mi Aeronet nedá spát, zní v písni Zprávy z Kremlu od československé dvojice Lukáš Grygar a Adéla Hrivnáková. Na melodii hitu Karla Gotta a Dariny Rolincové ji naspívali pro pobavení svých přátel a také, aby poukázali na rozšíření tzv. Fakenevs. Píseň se okamžitě stala facebookovým hitem. Před 11 lety se Slovenka Adéla Hrivnáková a Čech Lukáš Grygar na dnes už mrtvé hudební síti MySpace radili o svých kapelách The 15 korun českých a Lukas Newton. Loni se poprvé potkali naživo a dnes poslali do světa cover verzi písně Zvonky štěstí, již kdysi naspívala taktéž československá dvojice Karel Gott, Darina Rolincová. Písničku pojmenovanou Zprávy z Kremlu nahráli a retroklip natočili v Praze během jediného dne, umístili ji na Facebook a nestačili se divit. Hned se strhla smršť reakcí, telefonů, e-mailů a ohlasů. Ta velká reakce nás překvapila, poprvé jsem přímým svědkem toho, jak se rodí virál, říká Grygar. Nápad na píseň věnovanou všem milovníkům hoaxů a proruských konspiračních webů vznikl loni po koncertě v brněnském klubu Kabinet Múz, kam si Adéla přišla poslechnout Lukášovu kapelu Pris. Vzpomínali jsme na staré časy a za chvíli se ukázalo, že si notujeme v názorech na svět a politiku a úplně organicky jsme začali vymýšlet společný hudební projekt, říká Hrivnáková. Říkali jsme si, že když jsme československý zpívající pár, mohli bychom udělat cover verzi Zvonků štěstí. Nápad pak ležel skoro rok nedotčený. Před týdnem a půl jsme se potkali a řekli si, že volby jsou takový dobrý deadline, dodává Grygar. Ačkoliv text cover verze vznikl loni, Hrivnáková s Grygarem v písničce zpívají v návaznosti na prezidentské volby i o zcela současných reáliích. Ve verši: v arenách za fíkusem chci tiše stát, pravdolásce taktickou pravdou vzdorovat. Zmiňují přezdívku prezidentského kandidáta Jiřího Drahoše. Adéla Hrivnáková dodává, že text společně psali tak, aby nevyzněl jako obyčejný protizemanovský apel. Kavárny. Mám pocit, že v tomto jsou jakékoliv snahy umělců spíš kontraproduktivní. Chtěli jsme poukázat na rozšíření fakenec a dezinformace a pobavit lidi, konstatuje. Jako Slovenka usídlená v Brně vidí i paralelu se svým rodným státem. Na Slovensku je vliv dezinformací ještě silnější, existuje tam víc proruských a dezinformačních stránek, což je jistě dané i geografickou blízkostí. Navíc jsme měli velký problém s fašismem, vypočítává. Mám ale pocit, že na Slovensku existuje silná opozice, která s negativními vlivy aktivně bojuje a nebojí se je zesměšňovat, příkladem je satirická stránka Zomry. Fašisty jsme už zvládli potlačit a máme slušného, proevropského prezidenta, z čehož mám velkou radost, vyjmenovává Hrivnáková. Na vlnu hejtů, tedy nesnášenlivých komentářů, je dvojice, která se prací s publikem v marketingu a médiích živí, připravená. Nejlepší by bylo, kdyby na nás také složili nějakou píseň a komunikovali bychom takto prostřednictvím hudby, to by bylo sympatičtější pro obě strany, míní Grygar. Když přijde řeč na autorská práva, zmiňuje úsměvný paradox. Existuje čerstvý zákon o fairuse, díky kterému se dá původní hudba využívat zdarma v tom případě, že výsledek originální verzi nějakým způsobem posune. Tento zákon podepsal prezident Miloš Zeman, takže mu tímto děkuji, uzavírá Lukáš Grygar.